Ahoj, vítám u naslouchání. Jaké je tajemství vztahů spřízněných duší? Vztahy jsou velice významnou součástí našeho osobního i duchovního růstu. V současnosti se můžeme setkat se třemi typy vztahů. Typ, který je zdaleka nejčastější a nejrozšířenější, jsou karmické vztahy, ve kterých máme splatit určité karmické dluhy a naučit se různé karmické lekce. V tomto období ještě hledáme to, co si nedokážeme dát sami mimo sebe. A proto také to, co nazýváme láskou, láskou v pravém slova smyslu ještě není a jde spíše o spoluzávislost a potřebnost. Druhým vzácnějším typem vztahu jsou vztahy spřízněných duší. Zde je již více harmonie, která souvisí s tím, že je zde již velká míra vzájemné rezonance. Našimi spřízněnými dušemi nemusí být jenom náš partner, ale máme jich několik a tudíž to může být někdo z našich rodičů, přátel a tak dále. Naše spřízněné duše jsou zde proto, aby nám pomáhali, aby nás podporovali a pomáhali nám rozvíjet v sobě to nejlepší. A třetím, ale velice vzácným typem vztahu jsou twin flame vztahy, o kterých se zmíním někdy v budoucnu. Tak, jak se postupně vyvíjí naše uvědomění, jak se rozvíjíme, tak i začínáme přitahovat do svého života harmoničtější typ lidí i harmoničtější typ vztahů. A vůbec pro vztahy, pro jejich kvalitu je velice důležité si uvědomit, že kvalita vztahů souvisí s tím, zda partneři mají podobnou úroveň vědomí. Pokud jsou tam veliké rozdíly, tak je velice těžké, aby si partneři porozuměli, aby tam vznikl nějaký vzájemný soulad. Takže velice podobná úroveň vědomí je pro kvalitní vztahy velice důležitá. Pokud toužíme po spojení, po nalezení svojí spřízněné duše, tak je velice důležité nejprve najít spojení se svojí vlastní duší. Protože celistvého partnera a tím i harmonický vztah můžeme najít teprve tehdy, když my sami jsme celiství. Pokud jsme ještě ve fázi, kdy hledáme venku něco, co nám samotným chybí, aby nás nějaký člověk doplnil, tak se k tomuto typu vztahu nikdy nedostaneme, protože jsme ještě v zajetí iluze, kdy se domníváme, že venku, mimo nás, můžeme nalézt něco, co nám chybí, ale cokoliv vnějšího vždy jen násobí to, co my sami už v sobě máme. A vztahy spřízněných duší jsou zde proto, když jsme již ve stádiu vědomé práce a vědomého rozvoje, aby nám pomáhali dostávat se dál. Jaké jsou znaky vztahu spřízněných duší? V karmických vztazích je v podstatě každý den velice těžkou prací. Je zde spoustu hádek, napětí, konfliktů, soubojů o moc a rovněž projekce
našich vlastních problémů do našeho partnera. Vztahy spřízněných duší také mají samozřejmě svoje výzvy, překážky, ale již je to všechno mnohem harmoničtější. A takovým hlavním znakem vztahu spřízněných duší je vzájemná otevřenost. Vztahy spřízněných duší naše zdraví ovlivňují pozitivním způsobem. Na rozdíl od vztahů karmických spoluzávislých, které mají na náš zdravotní stav povětšinou negativní dopady. Vztahy spřízněných duší jsou rovněž vztahy, které začínají naší energii generovat, i když i v nich mohou nastat situace a období, kdy nám i tento typ vztahu naši energii ubírá. Pro spřízněné duše je vztah prioritou, protože spřízněné duše většinou pracují už na podobném poslání, takže se vzájemně podporují, zatímco v karmických vztazích se naopak partneři od svého poslání různě rozptylují a vzdalují. Rovněž ve vztahu spřízněných duší si partneři již uvědomují, jaký význam má jejich vztah pro jejich osobní rozvoj. Ve vztazích spřízněných duší se rozpouští ego. Vznikají na základě spojení srdcí, což ve většině běžných vztahů není. Tam dochází, tyto vztahy vlastně vznikají skrze spojení mysli. Jsou tam důležité takové věci, jako je vzhled, status, osobnost, což není to, kdo jsme ve své nejhlubší podstatě. Karmické vztahy jsou založené na strachu, manipulaci a oba partnery stahují v podstatě dolů. Není tam vzájemná podpora, pomoc a na rozdíl od toho vztahy spřízněných duší zvyšují frekvenci obou partnerů a pomáhají obou partnerům rozvíjet a umocňovat ty nejlepší stránky, které mají. Vztahy spřízněných duší již opouští paradigma vlastnění, protože v nich si již partneři uvědomují, že nemůžeme nikdy vlastnit žádného jiného člověka. A s tím souvisí i to, že již partneři netouží druhého měnit a přijímají ho takového, jaký skutečně je. Takže ať se vám daří se propracovávat ke vztahu s vaší spřízněnou duší. Mějte se krásně a spoustu radosti.